že mám ty vole tu redukci toho klepání rukou. Ber to. Kurva. Ježiš, abych se s tím mohl živit, ty V pohodě? Jo, v pohodě. Bylo nás tam asi 8 nebo 10 lidí. Všichni to měli zaplacené. Tam jeden se to učil. A teď chlapi, hele, tady nejde na rozum ta otázka. Headshot, ty vole. 25, jo. A co to je ta otázka? Teď nikdo to neviděl.